Dobrý večer, my vás vítáme u večerního let's play, já nevím, jestli budete se koukat na ně večer, ale bude to večerní let's play o TF2, bude natáčet Resop. Čus lidi. No a my vám ukážeme, jak se to nějak hraje, no a Já opravím ne, jak se to hraje, ale jak se to nehraje, protože to ani jeden neumí, ale to nejde o to, ale my jsme se oba shodli na tom, že kdybychom dělali, tady to bude něco jako ve formě tolků a my jsme se shodli na tom, že kdybyste se dívali jenom na samotný obrázek, že vás to nebude bavit, takže to uděláme takhle ve formě Team Fortress 2 a řekneme, kdo se čím zabývá v týmu Studio Tornade, potom jak to bude dál se serverem a pak ještě nějaký takový ty informace o novém členovi a tak dále. Takže můžeme hrát? jo, přesně, já už hraju, já se akorát stlumím zvuky. No já doufám, že mě to taky nebude přehřvávat a že to aspoň trochu uslyšíte, teda. Protože tě skoro neslyším. Mě neslyšíš moc? Já tě slyším dobře. No jasně, já mám takyž hrozně ty zvuky dobrý teď. Tak. Už to skoro není slyšet. Já hraju za Pyra a začneme jenom s takovýma základníma informacema. Jejda, jsem mrtvej, super. Já hraju teda za toho, za inženýra. A někdy ještě, ještě někdy hraju jsme spolu nebo proti sobě? Jo, Já spolu. nevím, jsi červený? Jo, To tak jsem s ním hrajeme spolu. červený. Myslím, No jinak, takže informace o serveru vám řekne Sadista, protože je to hlavní admin. No, tak Povídej. u serveru, no. No, IP na náš server dávat nebudeme a z pár prostých důvodů, jenom to, že bychom vás na to nepustili, aby se nám to nedělali bordel, a pak to, že je to přes hamači, protože vlastní server pro 3 lidi nemá cenu podle mě kupovat. A když jsme to chtěli kupovat, tak na co, že jo? Podle mě je to k něčemu si to stejně kupovat, takhle jenom na ten let's play. No, a pak ještě kdybyste chtěli třeba cokoliv z naší té mapy tam dát, tak by stačilo napsat, co chcete, a já vám to nějak třeba jenom vám to vystříhnu a jakoby vám to skopíroval, stříhnul, dám vám to na flatmapu a můžete si to prozkoušet, jak to vypadá a tak. Klidně i celou, kdybyste chtěli, jako. Cípně. No ty kráso, já jsem skiller. Hele, nechceš jít jako třeba za Heavyho a já bych šel za Medika. No, tak když takhle. Já teda řeknu, Já jdu za heala. čím se zabýváme a o novém členovi, takže začneme novým členem. Je to Line. Prostě no, už dělal dřív let's play, gameplay, a tak jsme mu nabídli, že může dělat s náma, on to přijmul, tím pádem teda se stal členem Studio Tornade. No a pak teda bude s náma natáčet, pak kdo čím se zabývá v týmu, takže hlavní admin a prostě ten, kdo tam má jakoby konečný slovo prostě, tak je tady Sadista. Ano, já, tady. A nevím, co ještě říct. No, potom Line, to je prostě hlavně gameplayer a let's player. Takže ten bude dělat takový ty gameplay a let's play, sakra, jsem lama. Jo, tady máme někde spáje, protože jsou tady všichni zamrazený. Jo no, taky jsem si všiml, já půjdu za srabárnu, za skauta, za parchanta. No a nějak co ještě prostě. Když teda za toho... Já jdu za skauta. Aha, tak asi hodím třeba teď někoho. A Jo. Line bude, určitě už víme, že, nebo vy jste už možná mohli zjistit to, že Studio Tornade není hra jenom na Minecraft. No, na Minecraft, ale je to prostě tým na všechny různé hry. Takže nevím,
prostě budeme dělat všecko, nejen Minecraft. Ty kráso, já to lamím jak si. No, co ještě? Potom já jsem hlavní moderátor a designer na serveru, takže všechny takový ty stavby, na kterých je vidět, že se na tom dala práce, tak ty jsem většinou navrhnul a stavil já. Oni, tyhle dva, ty jen tak, ty prostě pomáhali jenom, abych to nedělal všecko sám. Ano. No, potom, co ještě říct? No, určitě, jak to bude dál s tím, ze Studio Tornade, takže můžete čekat potom jako let's play a gameplay samotný jenom s Team Fortress, takže to nebude v takovýhle jenom podobě jako. Jako v podobě tolku. No, takže no prostě to bude normální hraní, tím pádem hodně demence a tak dále. A tady vidíme sadistu, ano, čus. No, tyjo. Ten jestli mě zabije ten scout, tak ho zastřelím. No, No, nech mě! Mě mohl vidět zase, tyjo, ten Spider, jaký ježišmar. blbá postava. No, jo, samozřejmě chci říct, že se nezapomeňte podívat na kanál Mindfun, to je takovej náš, dá se říct, že prostě s ním hodně spolupracujeme s tím týmem, nebo spíš já jsem tam jakoby hlavně, tady ve Studio Tornade jsem jakoby spíš vedle. A no, co ještě říct? No, co třeba? Třeba, no třeba to je, jako můžete koukat, jak to krásně lamíme. Ano, na to se taky můžete koukat. Tak jedna Co ty máš jenom jeden bot, já mám dva, to je taky krása. No ne, asi. Na to, jak jsme tady dlouho, tyhle, tak nám to teda vůbec ne. Kde? Ej. Kde moment, hele. Je. No, Tady běží spy, ty vole. To je určitě hajzlík. na co se můžete těšit, tak je si samozřejmě díl Kobliha Faktor. Ano. Proč se nemůžu spavnout? Protože ten, ty vole. Vypadni, nech mě chvilku, ty tlustá. Já se nemůžu spavnout, proč? Tak nám tady ty modrý běhají po té basece, tyjo, to není možný. Proč se nemůžu spavnout? Tak aha, máme se, já už jsem mi nedošlo, že se nemůžu spavnout za toho. Za snipera. Au. Jo, teď jsem mu pěkně rozprsknul. Já taky nemůžu za snipera. Už jich je hodně asi. Každopádně, Kobliha Faktor je něco jako... Je něco jako Fear Factor. Ano. Nebo jakoby Ninja Faktor. Má to být prostě, na styl toho, že tam jsou různé soutěže, tudíž třeba budovat s nástrojama, jak potom uvidíte v prvním díle, až to uploadnem. Pak taky se můžete těšit na Jumpy, což je druhá část. A třetí část se ještě připravuje, to je překvapení. A čtvrtá část bude to, že ty, co to úspěšně projdou všecko dohromady, ty 3 atrakce spojený, tak to prohlásíme za definitivního vítěze. Tyjo, to konečně zabil, jak se zblázním už fakt. Hej, jsi tam? Jo. Takový ticho najednou, jestli nám to znova nespadlo. No, to bych se asi zbláznil. Tak když tak pro informaci už to točíme po druhý, takže žádná sláva, no ale tak prostě můžete se těšit určitě na spoustu zábavy, jakož už jste si možná končili, že talk točíme v podobě videa, takže my prostě se držíme slova, že všecko musí být zábavnou formou. Takže nikdy, můžu vám zaříct, že fakt nikdy se nemůžete nudit. A to jestli jo, tak nám to napište do komentářů a my s tím prostě něco budeme muset udělat, protože to jako, to normálně zabijeme admina serveru. Takhle vám to Jo.
Ta bych si to užil, no, protože bych je zabil já první. Jasně. A chci mě! Oh, jo, zabil ho můj stroj, super, tyjo, to je úplně luxusně nahánět do té díry, kde mám ten stroj, tyjo, zabíjecí. Ježiši, Maria, zase už ty zbytečný. Jo, dobrý, už jsem zase odžil. No, to je jinak asi tak všecko, jakoby k serveru. A teď si můžete užít ještě chvilinku našich failů. Nebo chceš ještě něco říct? Ne, tak už můžem normálně jako... Takže teď si můžete užít naše faily. A samozřejmě ještě tady u toho tolku jste si asi všimli, že není intro, protože jak máme nového člena a Jsme novou ještě flat nezvládli mapu, natočit. tak tak jsme prostě ještě nestihli jaksi prostě udělat new intro, tím pádem, aby tam byl zveřejněný i line a aby, jo dobře, my teď jsme se ho dali spolu, hej, dobře. Jo. Jo, tak se mě to všechno střílí ten stroj, tak já moc lidí nezabijem, to spíš dělá ten stroj. Ano, teď ho upgradenu, super. A už. To je úplně luxusní, jak ho upgradeuješ, tyjo. Yeah. No, mám 4 skóre, to je fakt super na to, jak to točíme dlouho. No ale ještě nějakou důležitou věc, kterou bys chtěl sdělit divákům. Moc už nic, tak mě už nic nenapadá. Jsem takový tekon zabraný do hraní. No, tak počkej, ještě chvilku bychom mohli přemýšlet, jenom jestli něco fakt, no, Přemýšlet? což se dá se moc často nestává. Jsem mrtvej. Tvoje mě se hrozně štvou ty demomeni, tyjo, ten má tak silný ty No má, střely. ale má je zase úplně na pytel, jako. Mně se teda Demoman vůbec nelíbí. I se za něj před chvílí musel hrát, no. A tak dobře. Prostě řekneme něco o Team Fortress. Au, tyvo, cože? Ježíš, zase sniper, aha, je to jasný. Je to taková jako, když tak řeknem, tak je to vtipně udělaný counter s víc klasama. Prostě třeba tady ten Demoman, ten má tady tu flusačku, kterou tady pálí takhle, usmažíme Demomana na kuřecí řízek, a který nechce vůbec umřít, nevím proč. Cože? Tak nic, řízek se neusmažil. No, pak tam je ještě dalších. Blbej spy zase mě tady přijde, tady vůbec nevím čím to je, ale mě vždycky všechny věci najednou začnou blbě blikat. A fakt nevím čím to je, Samozřejmě tyjo. je tam hodně klas, já jsem skončil, že tam je hodně klas. A postupně všechny ukážem, teď jsem teda nějak tak skoro ukázal všechny. Ale potom se vždycky bude jeden díl, jedna klasa. Vždycky k tomu prostě bude, jak jsem řekl, velké množství demence. No a já myslím, že až teďkon umřu, že bychom to mohli ukončit, což bude teď. Takže tady to bylo informačka Končíme. o Studio Tornade. Určitě nás sledujte, A doufám, že určitě budete nás, koukat ano, příště. určitě dejte vědět a lajkujte, odbírejte, komentujte. Zatím čau čau, já jsem Reso. A já se Čus. vystaču.